Takže ahoj, vítejte u videa, který je teda slíben na Ask FM a má to být teda Chubby Bunny Challenge a já jsem teda tady s Honzou. Ahoj. Třeba. Jo, ahoj. No a teda připravili jsme si marshmallowny a máme teda ty obyčejný jojo marshmallowny a ještě jsme si připravili teda pytlík nebo nějakou misku, stačí, aby jsme to měli do čeho vyplivnout. A asi rovnou začneme. Takže můžeme začít. Tak, takže já to roztrhnu. Když mě už nějak nevoní, jako. To moc vadí. Tak ne. Tak začni. To bude hrozný. Tak začni. Chubby Bunny. A počítej si jich, kolik jich má. No. Nebo počkej, jo, ještě si vezmeme papír, jo, to bude lepší. Já už ho tam mám. No ale to, aby jsme si to pamatovali. Tak, tady můžeš. Tak. A protože jsem pak udělat čárku, ne? No, tak a je lepší si to pamatovat, nebo a budeme si dělat čárku, takže ty máš jeden. No, i když jako to skočí. Dělej. Tak jo. Honím. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Čárku. Jo, to je pravda. Mě. Ne. Počkej, já už nemůžu. Dělej, to máš Petru. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Mě jsi neudělal čárku, počkej. Dělej si to sama, ale. Tak jo. Tohle já už nemůžu. Počkej. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Čárku. Chubby Bunny. Dělej. Což jí tam udělám. Mám tam 4, jo. Chubby Bunny. A dej si čárku. No jo. Jo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ty vole. To má zase držky. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ježiši. Počítá se to? Počítá se to? Jo. Pamatám se. Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Tak dělejku, no. A ten se nepočítal, ten jak jsem měla teď. Si myslím. Co vy, Lony? Ty vole. Ovka. Ten pitlík si připravovala. Fuj. Co vy, Lony? Jo. Tak si tam, mám ti dát čárku? Vole. Ty máš držku. Ty vole, vyplusni to do toho. No, to je nechutný. Co vy, Lony? Ty vole. Čárku, že jo? Tak jo. S tím taky ale rozesmívat, to není fér. Co vy, Lony? Ty vole, co si děláš? Tak jsem ode mě. Ty vole. Daj, mám si to už nedáš. A pak to vyflusneš, tak už si to vem. Už si to vem. Vem si to do té ruky. Ty vole. Tak dělej, řekni to, ať už můžu udělat čárku. Fuj, mám se poblil. Fuj. Tak dělej. Ty jsi mě taky rozesmíval. Takže se nepočítá tady ten. Tak a teďkom to sečtem. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tady jsem se počítala. Takže já jsem jich dala 9. Počkej, já to ještě přepočítám, radši v tom sáčku byla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 9, ale jsem myslela, že jich dám 6. Tomu už to nespočítáš. No a Honza jich dal 1. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže já jsem jich dala 9 a kolik nám jich ještě zbylo? Počkej, tak já to zkusím ještě jednou. No, Protože ty jsi se snět, takže já ještě si to zkusím, jestli ho překonám, což ho jakože samozřejmě nepřekonám, ale tak můžu to zkusit. Takže můžu? Tak jo. Chubby Bunny. Dávej mi čárky, nebo mi to počtej na prstech. Mám 1. No. 2. Aha, to. Chubby Bunny. 2. Chubby Bunny. 3. 4. Počkej. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 5. Proč říkáš? Já si myslím, že to nezvládnu. Chubby Bunny. 6. 7. 8. O kurva. 10. Už asi ne.
Musíš to říct trochu nahlas. Nenče na sebe, to je pofusaný. No tak jo. To je kolik? 10? 11? 10? Jo, teď je 10. Ne, to už nedáš. Máš tu držku moc malou. No, tak jsem jí dala 10. Tak jo, takže to by bylo vše a určitě to vyzkoušejte, takže ahoj.